Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Takhle, já se natáčím. Sakra. Vážně se to natáčí. Tak já vám zaspívám. Penny, mani hříčiny. Držte huby! Drž hubu, nebo tě nakopnu, že tě ani Google nenajde. Kalka byla, schořela a pocořila Albert. Vidíte tohoto mimozemšťana? Vysoce nebezpečný pro váš život. Protože vám prasknou ušní bubínky. Je to velká troskotářka, to velký tářko. A je to velká troska. Počkej, vlastně jsem nahrávala. Ano. Červený fotoaparát. Červená taková hnusná barva. Taková hnusná barva. Ano, naše show Demence skončila.